Meditace na odstranění hmotných parazitů. Pomalu zhluboka dýchej, plně se koncentruj jen na svůj dech. Přímo fyzicky vnímáš, jak proud vzduchu proudí do tvých plic při nádechu a při výdechu proud vzduchu proudí z tvých plic. A při každém nádechu OM a při každém výdechu KHA. Je to podobné, jako když plaveš styl prsa, nádech, výdech a splývej. A při tom splývání je tvoje mysl zcela prázdná. Nádech OM, výdech KHA a splývej. Plně se koncentruj na svůj nádech, na svůj výdech a pak je mysl zcela prázdná. A při tom splývání cítíš, jak klesá hlouběji a hlouběji do svého nitra. Zpomalují se tvé mozkové rytmy a ty klesáš hlouběji a hlouběji do svého nitra. A nyní se soustřeď na své třetí oko a přijmej co největší množství energie třetím okem doprostřed hlavy do šesté čakry. A při výdechu KHA tato energie proudí všemi směry. A při nádechu OM cítíš, jak ten proud energie proudí čelem do tvé hlavy, do tvé šesté čakry. A při výdechu KHA cítíš, jak ta energie proudí všemi směry. Přímo fyzicky můžeš cítit tlak na svém čele, jak ta energie proudí dovnitř. A při výdechu KHA přímo fyzicky můžeš cítit, jak tato energie proudí všemi směry a tlačí zevnitř na stěny tvé hlavy. A přijímáš stále větší množství energie doprostřed své hlavy a stále větší množství energie tlačí zevnitř na stěny tvé hlavy. A přímo fyzicky cítíš, jak se tvoje hlava rozšiřuje a rozšiřuje. A cítíš, jak s tím se rozšiřuje i tvé vědomí. Dostáváš se do stavu rozšířeného vědomí. Tvoje mozkové rytmy se zpomalily do hladiny alfa a ty přestáváš vnímat své tělo a své okolí. Je to velice příjemný stav uvolnění, stav relaxace. Prožij si tento pocit. A nyní si uděláme ochranné vajíčko a soustřeď se na sedmou čakru a přijmej co největší množství energie sedmou čakrou do první čakry a odtamtud tato energie proudí všemi směry jako nafukovací balónek. Červená energie první čakry a vytváří první vrstvu ochranného vajíčka. A znovu energie proudí sedmou čakrou do druhé čakry. A ty vnímáš, jak toto energie, oranžová energie druhé čakry,
vytváří druhou vrstvu tvého ochranného vajíčka. A opět energie proudí sedmou čakrou do třetí čakry. A při výdechu krásná žlutá energie letního slunce vytváří další vrstvu tvého ochranného vajíčka. A znovu proudí energie sedmou čakrou do čtvrté čakry. A při výdechu krásná zlatozelená barva energie lásky vytváří další vrstvu tvého ochranného vajíčka. A energie proudí sedmou čakrou do páté krční čakry. A při výdechu bledě modrá barva energie blankitného nebe vytváří další ochranou vrstvu tvého ochranného vajíčka. A znovu proudí energie sedmou čakrou do šesté čakry. A při výdechu krásná indigová tmavomodrá energie vytváří další ochranou vrstvu. A naposledy energie proudí sedmou čakrou všemi směry a vytváří poslední vrstvu krásné purpurově fialové energie. A nyní přijmi energie sedmou čakrou do srdeční čakry a při výdechu zlatozelená energie vyplňuje celé tvé ochranné vajíčko. A naposledy energie proudí sedmou čakrou do srdeční čakry a při výdechu tato energie srdeční čakry, energie lásky, vyplňuje celé tvé tělo. Každý orgán, každá buňka je nyní naplněna energií lásky. Prožij si tento nádherný pocit. Být naplněn láskou. A nyní se soustřeď a přijímej co největší množství božské čiré energie, která jako vír po spirále proudí sedmou čakrou do místa mezi tvojí srdeční čakrou a krční čakrou. A v tomto místě se tato energie hromadí. Neplyne nikam do prostoru. Stále se tam koncentruje. A s každým dalším nádechem přijímáš stále větší množství energie sedmou čakrou do místa mezi srdeční a krční čakrou. A vnímáš, jak se toto místo touto energií nabíjí. Jak se tam ta energie stále zhušťuje, jak se tvoří přímo výbušná směs a stále při nádechu OM a při výdechu KHA tato energie proudí do místa mezi srdeční a krční čakrou. A ty vnímáš, jak se tam ta energie stále zhušťuje. Přímo můžeš vidět, jak ta energie světelkuje. Jak se to nabíjí stále větší energií. A stále při nádechu OM
Přijímáš energii do 7. čakry a při výdechu kám do toho místa mezi 4. a 5. čakrou. Můžeš si pomáhat i rukama nad tím místem. Udržuješ tu energii, aby neunikala nikam do prostoru. Můžeš přímo fyzicky cítit na svých dlaních tu energii jako mravenčení, jako teplo. A cítíš, jak s každým dalším nádechem tato energie roste, jak ta energie je stále výbušnější. Stále přijímáš další a další energii. A ta energie je stále výbušnější. A nyní se soustřeď a při dalším nádechu se mohutně nadechni 7. čakrou a přijmi energii do hrudi a při dalším výdechu prudce vystřelíš tuto energii do toho místa mezi 4. a 5. čakrou, které je nabito tou energií. Tak se připrav. Nádech OM a výdech KA. Vystřelíš tuto energii do své hrudi a vnímáš, jak ta energie vybuchla. Tak ještě jednou. Nádech OM a výdech KA. Ještě jednou vidíš, jak se ten výbuch zvětšuje, jak ta světelná exploze, jak rozbíjí všechny parazity, jak čistí celé tělo od všech parazitů, od všech negativních prvků, které jsou v těle. A jak je odplavuje daleko do vesmíru. Přímo fyzicky můžeš vidět, jaké si malé částečky, jak se rozpadají a jak jsou tou světelnou energií odplavovány pryč ven z tvého těla daleko do vesmíru, který si je zpracovává na pozitivní energii. A vnímáš, jak celé tvé tělo je vyčištěno od všech negativních parazitů, od všech nečistot. Přímo fyzicky cítíš, jak se tvoje tělo očistilo, tvé tělo se očistilo od všech hmotných, ale i nehmotných parazitů, které se rozplynuly jako programy, se rozplynuly a už nemají žádnou účinnost na tvé tělo. A cítíš, jak se tvé tělo díky tomu plně uzdravuje, jak tvůj imunitní systém se nabil energií, která ochrání před všemi dalšími hmotnými i nehmotnými parazity. A nyní se opět soustřeď. Přijmej co největší množství božské čiré energie 7. čakrou do své 3. čakry a odtamtud do prostoru
nad Českem a Slovenskem. A opět co největší množství energie proudí do tohoto prostoru a splývá se všemi energiemi ostatních účastníků meditace. A přímo můžeš vnímat, jak ta energie, jak se koncentruje v této oblasti zahrnující Česko a Slovensko. Jak ta energie housne a opět se stává tou výbušnou směsí. Přímo vidíš, jak to začíná zářit. Jak ta energie fosforeskuje. Můžeš to i cítit na svých dlaních, jak se tou energií nabíjí celý prostor nad Českem a Slovenskem. Jak tato energie prostupuje celé území Česka a Slovenska. Jak prostupuje všechny lidi a všechny bytosti na tomto území. Jak všechny bytosti, všichni lidé, jak jsou zaplněni touto úžasně silnou energií, která stále housne. A stále přijímáš energii sedmou čakrou do své třetí čakry a nabíjíš celý tento prostor a stále při nádechu OM proudí energie sedmou čakrou do tvé žaludeční čakry, třetí čakry a při výdechu KHA proudí do tohoto prostoru a ty vnímáš i to, jak tam proudí od všech ostatních účastníků meditace. Jak ta energie je stále silnější, hustší. Jak je to stále výbušnější směs. Stále se plně koncentruj na to proudění energie, která proudí tvou sedmou čakrou do třetí čakry a odtamtud do celého prostoru Česka a Slovenska. Stále vnímáš ten silný proud energie a vnímáš, jak ta energie stále housne, jak ta směs těch energií všech účastníků, jak je stále hustší a výbušnější. A nyní se připrav a příštím nádechu přijmi co největší množství energie sedmou čakrou a do hrudi a při následném výdechu pošli tuto energii do toho prostoru na Českém a Slovenském. Tak, aby tato energie vybuchla, tak se připrav nádech OM a výdech KHA. A vidíš, jak tato energie vybuchla. A ještě jednou nádech OM a výdech KHA. A vnímáš, jak tento výbuch, jak tato světelná exploze, jak čistí celý ten prostor, jak odplavuje daleko do vesmíru všechny nehmotné a hmotné parazity, jak je rozptyluje, jak tyto programy přestávají fungovat,
jak jsou všichni lidé pročištěni a zbaveni nehmotných i hmotných parazitů. A vidíš, jak ta světelná energie stále proudí a unáší všechny parazity hmotné, nehmotné, všechny nečistoty daleko do vesmíru, který si je zpracovává na pozitivní energii. A nyní se soustřeď a vytvoříme nad Českou a Slovenskou republikou ohromné ochranné vajíčko. Takže nyní přijímáš energii sedmou čakrou do první čakry a odtamtud červená energie první čakry jako nafukovací balónek vytváří první ochrannou vrstvu nad územím Česka a Slovenska. A opět přijímáš energii sedmou čakrou do druhé čakry. A odtamtud oranžová energie vytváří druhou ochrannou vrstvu. Energie proudí sedmou čakrou do tvé třetí čakry. A odtamtud žlutá energie vytváří další ochrannou vrstvu nad celým územím. Energie proudí sedmou čakrou do srdeční čakry a odtud krásná zlatozelená energie lásky vytváří další ochrannou vrstvu. Energie proudí sedmou čakrou do tvé krční čakry a odtamtud bledě modrá energie vytváří další ochrannou vrstvu. Energie proudí sedmou čakrou do tvé šesté čakry a odtamtud tmavomodrá indigová energie vytváří další vrstvu ochranného vajíčka. A naposledy energie proudí do sedmé čakry a odtamtud purpurově fialová barva vytváří poslední ochrannou vrstvu. A nyní přijímej energii sedmou čakrou do srdeční čakry a odtamtud nádherná zlatozelená energie lásky zaplňuje celé toto ochranné vajíčko. A naposledy proudí energie sedmou čakrou do srdeční čakry a zlatozelená energie lásky zaplňuje všechny lidi, všechny bytosti na území Česka a Slovenska. A vytváří se tak ochrana proti průniku dalších parazitů na celé území i do jednotlivých bytostí a lidí. Můžeš přímo vidět, jak toto ochranné vajíčko plně chrání celé území před parazity všeho druhu. A nyní se pomalu navracej zpět. Začni vnímat své tělo a své okolí. Rozhýbej ruce a otevři oči. Děkuji.